teď máme jako lehký příkladek, víme, že výstup je 50, fixní náklady jsou 50 korun, celkové náklady budou 500 korun, jaké jsou průměrné variabilní náklady. Takže my víme, že celkové náklady se rovnají fixní náklady plus variabilní náklady, což tedy, když tam dosadíme, tak máme 500 se rovná 50 plus VC, takže variabilní náklady jsou 450 korun. Jo, vlastně těch 450 korun nás stojí ty zaměstnanci, kteří vyrobí těch 50 kusů, 50 jednotek výstupu. No a potom už je to jednoduchý, protože víme AVC se rovná VC lomeno Q, což je teda 450 děleno 50. A to je teda 9 korun. Jo, tady si vždycky jenom stačí zapamatovat ty vzorečky a pak je to v pohodě.